Noc kostelů proběhla 1. června. Jak se točí slunečníky, předvedly mažoretky v parku. Hasičina nejen dřina, 4. ročník zábavného dne. Konalo se veřejné zasedání zastupitelstva. Na farním dvoře proběhlo olympijské klání. Strážníci dostali nové policejní vozidlo. Pivní slavnosti přilákali více jak 1000 lidí. Karneval hrbatého hroznu prošel šlapanicemi. V České republice se otevřelo více než 700 kostelů a modliteben 1. června. Návštěvníci měli možnost nahlédnout do věží, sakristií, kaplí, křížových chodeb, klášterních refektářů i rajských zahrad. Noc kostelů je projekt, který nabízí nejširší veřejnosti možnost navštívit kostely a modlitebny a poznat nejen jejich kulturní hodnotu, ale také se seznámit s křesťanstvím prostřednictvím hudby, umění, setkání nebo zážitku. Ve Šlapanicích je postaven kostel Nanebevzetí Panny Marie a i ten se otevřel veřejnosti. Program začal mší svatou v 18 hodin. Poté následovala zajímavá přednáška o kryptách našeho kostela s názvem Tajemství podzemí kostela. Další bod programu s názvem Ticho kostela promlouvá byla individuální prohlídka kostela s možností posedět v lavici či prohodit pár slov s pořadateli. Dostaveníčko s Žánem byla komentovaná prohlídka kostela s podrobným výkladem. Zájemcům byla otevřena věž kostela s prohlídkou zvonů a pohledem na náměstí. Výstava liturgických předmětů byla zpřístupněna v přístavbě kostela. Zde také zájemci mohli shlédnout krátký dokumentární film z otevření krypty při rekonstrukci dlažby, prováděné v 80. letech. 11:30 ukončila program modlitbou za město. Peru zblízka, tak se jmenovala beseda s Olgou Vilímkovou. V 17 hodin 8. června zaplnili diváci jeden z výstavních prostorů Šlapanického muzea. Olga Vilímková pracovala v roce 2001 jako dobrovolná učitelka v malé vesnici Pucamarca v peruánských Andách. Po návratu do České republiky založila nadační fond Inka, který už 10 let pomáhá dětem z nejchudších peruánských rodin uskutečnit jejich sny o lepší budoucnosti. Posluchači nahlédli do každodenního života peruánských indiánů, do jejich radostí i starostí, do všedních i slavnostních dní. Poutavá přednáška vyústila v řadu zajímavých dotazů z řad posluchačů. Mažoretky Sisi pořádali dětské taneční odpoledne s názvem Jak se točí slunečníky. Městský park v sobotu 16. června přivítal nejen domácí soubor mažoretek, ale také další tanečníky. V parném a slunečném dni vystoupily mažoretky Lasís, dále mateřská škola Zahrádka a Hvězdička. Z Ponětovic přijela taky mateřská škola. Samostatně vystoupil pár Eliška Jelínková a Šimon Tichý. Dále vystoupil kroužek pohybové hry a kroužek street dance. Národopisný soubor Vrčka přispěl tanci našich dědů a babiček. Maratonem vystoupení provázel Marek Charvat. Hasičina nejen dřina, to je název soutěže, kterou připravili šlapaničtí hasiči již po čtvrté. Letos jsme měli 8 soutěžních družstev. V podstatě s přípravou disciplín téměř žádné problémy nejsou, protože už to máme, troufnu si říct, aby to neznělo moc frajersky, tak si troufnu říct, že už máme trošku tu organizaci vychytanou, že jsme schopni to připravit bez nějakých větších zádrhelů a je to prostě o improvizaci, o tom, co kdo z nás umí, co je schopen přinést. Každý do toho vloží to, co může, to, co umí a výsledkem toho díky sponzorům, kamarádům, přátelům, tak se nám daří dělat to, co děláme a v podstatě i ta skluzavka je takovým výsledkem toho, co jsme schopni v improvizovaných podmínkách vymyslet. Po skončení poslední soutěže proběhlo vyhodnocení a předání cen. A kdo vyhrál? Alfons tým byl třetí, Vlčáci byli druzí a první vyprahlo rok. Skluzavka se stala hlavním hitem dne, a to nejen pro soutěžící, ale i pro veřejnost. Ve dnech 1. až 3. června proběhl v Jiříkovické Orlovně divadelní festival Žně na Stodole. Klára Havránková nás seznámí s festivalem.
Divadelní festival Žněna Stodole je festival amatérských souborů. Jsou to soubory z celé republiky, amatérské soubory divadelní z celé republiky, které hrají dobré divadlo a nechtějí se účastnit postupových přehlídek, ale spíš zahrát pro diváka. Tento festival je třídenní a her na repertoáru máme letos 11. Jsou to 3 pohádky a 8 komedií. Vybíráme hlavně komedie, protože diváci mají rádi komedie, rádi se zasmějí a trablí mají v životě víc než dost. A první den, v podstatě páteční, jsou 2 komedie, v sobotu 1 pohádka, 4 komedie a v neděli 2 pohádky a 2 komedie pro dospělého diváka. Zájem souboru je velký, protože letos se mi sešlo 21 přihlášek, mohla jsem přijmout pouze 10 nebo 11 divadel, i tak je to velmi nabitý program a zklamala jsem určitě řadu souborů, ale budu velmi ráda, když se přihlásí zase za rok znovu. Tak letos je změn poměrně velké množství, máme otočené jeviště, máme novou cenu starosty a máme soutěž o Jiříkovského Jiříka a Jiříkovického Jiříčka, což je soutěž pro pohádky pro dětského diváka. Každý den po skončení posledního představení je list s názvem Divadelní kukátko. Najdete zde recenze her. Hláškovník nebo divadelní fórky jsou vypíchlé na levé straně graficky velmi povedeného listu. Podrobné informace o festivale najdete na webové adrese www.divadlostodola.cz/festival. Účast divácká je, řekla bych, velmi pěkná. Již každý rok máme kolem asi 1000 diváků celkem na představeních. Letos není to výjimkou. Co mě velmi příjemně překvapilo, nejsou tady pouze jiříkovičtí diváci, ale z okolních obcí Blažovice, Ponětovice, Šlapanice, Sivice a za to jsem velmi vděčná. Městská policie dostala nové policejní vozidlo. Staré vozidlo již dosloužilo, proto bylo nutné pořídit nové. Strážníci dostali vozidlo značky Dacia Duster 4x4 pro větší průchodnost terénem. Motor o obsahu 1,6 poskytuje výkon 105 koní. Auto je vybaveno majákem s houkačkou. První akcí, na kterou vůz vyjel, je zabezpečení průvodu karnevalu Hrbatého hroznu. V červnu se konalo veřejné zasedání zastupitelstva města Šlapanice v pořadí 9. Program pokračoval 27 body. Bod 11. pojednával o závěrečném účtu města za rok 2011. Následující bod řešil rozpočtový výhled na období 2013 až 2017. Byl podán návrh na zrušení místa jednoho místostarosty. Tento návrh při hlasování nebyl přijat. Dalším jednacím bodem bylo schválení dotace pro Pedagogickou fakultu Masarykovy univerzity na projekt Strategické plánování 2020. Bod byl schválen. Jeden z posledních bodů bylo představení projektu bioplynové stanice, která se bude stavět v areálu zemědělského družstva předsedou představenstva Antonínem Studeným. Na veřejné zasedání přišlo asi 10 občanů. 8. farní den s tématem blížících se letních olympijských her v Londýně. O 1. červnové neděli, 3.6., propukly olympijské hry na farním dvoře ve Šlapanicích. Na úvod her divadlo Herka předvedlo pohádku Jak říční víly přelstily čerty, jejíž premiéra se konala ve 14 hodin v městském parku. Farní den pokračoval na farním dvoře olympijským programem, který nenarušili ani 2 dešťové přehánky. Olympiáda se nesla v duchu sportovního zápolení 5 kontinentů, které zastupovaly jednotlivé farní obce. Evropu reprezentovaly Bedřichovice, Afriku Šlapanice, Ameriku zastupovaly Kobylnice, Asii Jiříkovice a trička v barvách Austrálie oblékly Ponětovice. Po slavnostním nástupu, styčení olympijské vlajky a zažehnutí olympijského ohně zahájil farář Miloš Mičánek farní den. První soutěž byla hod oštěpem, no vlastně šipkami, na elektronické terče. Druhou soutěží se stala běžecká štafeta. Třetí disciplína, hod na basketbalový koš z různých vzdáleností. Poslední disciplína patřila hodu diskem, tedy CD diskem, do připravené mísy. Nejlepší družstvo bylo ze Šlapanic, na druhém místě skončili Jiříkovice,
Třetí místo vybojovali Kobylnice, čtvrté Bedřichovice a poslední, páté Ponětovice. Na farním dnu byli skuteční olympionici. Ferdinand Duchoň, účastník olympijských her v Římě v roce 1960, získal sedmé místo stíhacího závodu na kole kvarteta Slavoj Černý, Ferdinand Duchoň, Jan Chlístovský a Josef Wolf. Druhým olympionikem byla Věra Růžičková, olympijská vítězka ve sportovní gymnastice na olympiádě v Londýně v roce 1948, která nám svoji zlatou medaili dokonce přivezla ukázat. V programu si na své přišly i děti, které jako tradičně soutěžily ve svých disciplínách. O zábavu se postarali hudebníci Jiří Malý a Josef Kopecký. Občerstvení zajišťoval celý tým lidí, kteří zahnali hlad a žízeň všech návštěvníků farního dne. Poslední červnovou sobotu se konal v městském parku Country večer pořádaný místními hasiči. A právě pořadatelé představili úplně nový pořadatelský stan v červené barvě s potiskem hasičské tématiky. Hrbatý Hrozen pořádal 22. a 23. června svou největší akci. Pivní slavnost je první z nich. V městském parku bylo připraveno k ochutnání 26 druhů piv. Na čepu byly různé speciality. Medové pivo, malinové, irské, jahodové a dokonce pepřové pivo. Podávala se piva i zahraniční, belgická, německá a dánský ovocný nápoj typu cider. Kulturní program patří k tradičním doprovodným akcím pivních slavností. Uber, bluesrocková kapela ze Šlapanic, vystoupila jako první. Z Blanska přijela kapela Třetí zuby. Zlatým hřebem byla rocková legenda kapela Kern. Soutěže dotované zajímavými cenami přilákaly řadu návštěvníků. Pivo na ex nebo pití brčkem jsou stálicemi na akcích podobného typu, ale soutěž ve složení básničky na vybraná slova docela překvapila. Na slavnosti přišlo kolem 1500 lidí. Akce Sdružení hrbatého hroznu prostě táhnou. Druhý den byla sobota a od 16:00 odpolední se na Sokecu začaly srocovat roztodivné masky, postavy a alegorické vozy. Průvod se vydal do pohybu po 16:00 za asistence městské policie na křižovatkách směrem k městskému parku. Nádražní ulici lemovali zvědavci a všichni, co si tento velkolepý průvod nechtěli nechat ujít. Jan Novotný opět překvapil svou dokonalou maskou. Tentokrát přišel jako robot, inspirovaný motivem z Lukasových Hvězdných válek. Alegorické vozy jsou samostatnou kapitolou. Mateřská škola z Ponětovic a její námořní loď na kolech nemohla uniknout pozornosti žádného z diváků. V parku, cílové stanici průvodu, jsme mohli spatřit dokonalou postavu zlaťáka s imitací filmové kamery v podání Jiřího Kopečka. Závěr odpoledne patřil otevření léta 2012 klíčem z rukou Marka Charváta a v neposlední řadě vyhodnocení nejlepších masek karnevalu 2012. Vybrané případy strážníků městské policie v červnu. 6. června stálo vozidlo před vjezdem domu na ulici Karla Čapka. Vozidlo bylo odtaženo odtahovou službou. 12. června v 17:40 hodin se na křižovatce Brněnská Rígrova stala dopravní nehoda. Řidič jedoucí od Brna jel po levé straně a čelně se srazil s protijedoucím vozidlem. Naštěstí rychlost vozidel byla malá, nikomu se nic nestalo. Na ulici Burmova byl zadržen podnapilý řidič s 0,6 promile alkoholu v krvi, navíc měl již zadržen řidičský průkaz. V prostoru silnice Cihel na Hřbitov utekl kůň z ohrady. Strážníci koně zaháněli zpět do ohrady. Stalo se dne 20. června. 22. června probíhalo blokové čištění. Někteří řidiči nerespektovali dopravní značení a neumožnili čistícímu vozu uvolnění prostoru. Strážníci jedno vozidlo nechali odtáhnout a čtyřikrát udělili pokutu po 500 korunách. Tiskový mluvčí policie České republiky Bohumil Malášek nás seznámí s vybranými případy policie v našem obvodě.
Na křižovatce poblíž motoristu Rohlenka došlo v podvečer k tragické dopravní nehodě. Došlo tam ke srážce osobního automobilu s motorkářem. Výsledek té srážky je tragický. Motorkář na místě nehody zemře. V obchodním centru v Modřicích řádil v noci zatím neznámý pachatel. Zloděj se násilím dostal do skladu jednoho z obchodů s textilem. Tam měl obrovské štěstí, když našel skříň, kde byly odloženy klíče od trezoru. Těmi klíči pak pohodlně trezor otevřel a v trezoru našel asi 250 000 korun. Poté z obchodu odešel. S nepořízenou odešel z šlapanického zlatnictví zatím neznámý pachatel. V noci se rozhodl dlažební kostkou poničit výlohu obchodu, což se mu tedy povedlo, ale spuštěný alarm jej odradil, to znamená, musel z místa činu utéct bez lupu. Jako opravdový gentleman se zachoval 36-letý muž ze Šlapanice. Když si šel do bankomatu vybrat peníze, zjistil, že při hrádce jsou 4000 korun. Ani na chvíli neváhal a peníze odevzdal na blízkém oddělení policie České republiky. Jak je daleko projekt Seniorbus? Tak co se týče našich volebních slibů, ty se snažíme plnit, je to pro nás závazek, není to v žádném případě jenom žádné takové nějaké plácnutí do vody, což mohu dokumentovat na projektu Seniorbus, který před volbami vyvolal, řekněme, bouřlivou reakci právě našich seniorů, pro které tato myšlenka byla určena. Jsem rád, že se nám daří tento slib skutečně naplnit a že v těchto dnech od 1. července se Seniorbus skutečně rozjede. Cesta od myšlenky k realizaci byla strastiplná, dá se říci velmi komplikovaná, z jednoduchého důvodu a zatím jsou finance. Je pěkné snažit se pomoci našim spoluobčanům, aby mohli jezdit do Brna zdarma nebo za nějaký symbolický poplatek. Bohužel v rámci integrovaného dopravního systému Jihomoravského kraje to není možné. Vypadla ta myšlenka, že zkusme tedy nějaký jednoduchý druh takové speciální dopravy řešit vlastními silami. No a potom to byla pěkná myšlenka, dobře se pracovalo na třeba z jednotlivých trasách, kudy má vést tu linku Seniorbusu, kde by měly být zastávky a podobně, ale složité bylo najít financování pro tuto službu, protože nikde ani v zákoně o sociálních službách, ani prostě v celé té sociální oblasti nenajdete, že by doprava byla jakýmkoliv způsobem dotovaná. Dotované je kde co, opatrovníci, všelijaké pomůcky a kde co, ale doprava nikdy nebo není uvedena v těch zákonech mezi výjmenovanými dotovanými službami. Mimořádnou dotací Jihomoravského kraje na zkušební provoz v rámci letošního roku jsme tuto dotaci získali, takže jsme mohli dokončit ten projekt, připravit reálné podmínky, připravit jízdní trasu, kde budou zastávky, označení těch zastávek, licenci, všechny navazující prostě záležitosti, problémy, tak, že dnes je všechno připraveno k tomu, aby se Seniorbus mohl tedy rozjet. Prosím o pochopení v tom smyslu, že se jedná o zkušební provoz v rámci letošního roku 2012, v jakémsi trojím režimu. Seniori nad 80 let mají zcela tuto službu zdarma, nad 70 let za poplatek 99 korun. Ostatní, dá se říci mladší nebo nejmladší seniori, za 149 korun. Ten Seniorbus pojede v jakýchsi dvou okruzích každý pracovní den. Chceme z jednotlivých částí Šlapanic napřed ty seniory jim nabídnout, že je svezeme do centra, ke zdravotnímu středisku k Albertu nebo k náměstí a potom zase během do Brna, do městské části Slatina, k supermarketu Lidl. Považoval jsem to za takové trochu symbolické, když už u nás nemohl být, tak alespoň tuto službu. A
potom během dopoledne je zase svezeme z těch míst zase zpět. Je to prostě takový nějaký pokus, uvidíme, zdali se ujme a někdy v průběhu podzimu ho vyhodnotíme s nějakým cílem, jakým způsobem budeme pokračovat v příštím roce. Není tento projekt populistický? Ne, tak tento projekt rozhodně nebyl myšlený jako populistický. Tento projekt skutečně inspirovala myšlenka, pomožte nám, jsme staří, nemáme už tolik sil se dopravovat v rámci Šlapanic. Šlapanice se rozrůstají, je pravda, že přejít Šlapanice z jednoho konce na druhý, dejme tomu z ulice Těsnohlídkovu někde na ulici Smetanovu. I pokud je člověk mladý a zdravý, tak mu to trvá tak zhruba půl hodiny. A samozřejmě pro seniory je to náročnější, zcela určitě a zcela to chápu. Kdy pokud je třeba vedro, jako je letošní léto, jsou dny už tropické a pokud si mají nakoupit, tak chápu, že to je úmorné a že tato služba, mimochodem klimatizovaným seniorbusem, jistě by jim nějakým způsobem prospěla a byla by vhodná.